chci vidět pořádné carry. Tak jako za... Ale, není to klasika, když chci piknout Kaisu. Teď to nedodžil, teď mi ho piknou. Pěkně, pěkně no. Tak nešlo nic. Pořádné carry nebude. Hele, ale mám Lulu. Tyhle, že bych šel Jinxku, a to by bylo až... Je, to by bylo moc koky do těchto těch. Ale ta Vayna minula taky nedopadla dobře. Potřebuji poradit, jsem Silver 3, který hraje jak platina a víš, ale tým dostávám, jak kdyby to hráli poprvé, ale enemy mají stejný skill jak já, takže nedokážu potahat sám, co mám dělat. Ok, jestli mají enemy stejný skill jak ty na Silver 3, tak pravděpodobně nehraješ jako platina a víš, hele. To asi ne, hele. A prostě hraj dál, no, protože statisticky budeš dostávat lepší teammatey, nebo nebudou ti tak feedit. Jelikož pokud je ve hře feeder, tak je větší pravděpodobnost, že bude v enemy týmu než tvým. Počkej, Lulu pikla exhaust. Lulu pikla exhaust. Yeah, good. To flashla? Tak už máme spálený flash, tak já jdu asi pryč. Tak hodíme bardu s dovolením. Oh shit, právě jsme vyhráli hru. Mám 10 goldů lead, hned takhle z začátku. Yeah, to je tak trochu nedožnutelný, ne? Mám pocit, že enemy support už teď ví, co dělá, hele, takže takový unlucky, no. Tak jo, možná tak moc neví, co dělá, ale náš jungler, i přesto, že dostane napingováno, že enemy mají flash, i přesto, že enemy jsou pod naší věží, tak kde je náš jungler, čete? Ano, dělá enemy v righty přece. Nech on ví, co dělá. Právě místo, aby vzal free double kill na botu, tak legit si ztratil lead, nebo lead. Prostě se dostal behind. Asi jo, asi ví, co dělá. A teď to bude, oh můj bože, proč enemy botlane tady chodí a naše ne? Enemy Nocturne už má tu šestku a ještě ho nepoužil, tuším tu ultimátku, takže takový je horší. OK, tak je to tady no. Oh shit. Je to tam. Náš tým přišel, enemy zemřeli. Já tady vidím jasnou kauzalitu, chat. Tak se to sice overstayla, ale já jsem mu failnul, jak kdyby nastřelil do stěny, no, to bylo špatný. Hej, proč by... Hej, to je šílenost. Já jsem tady potřeba napušovat... Tak tam přijdu o to, tak tam přijdu o tempo, přijdu tam o miniony, nechám Kai'Sa double wave'u. Jenom proto, že náš jungler nemůže věnovat 5 vteřin svého velice ceného času na to, aby mi se tapnul linku předtím, než jde toho posraného draka, no. Teďka jsem celkem aj silný, bych řekl, s dovolením. Já prostě pušu, sorry. Yeah, aha. Tak tohle se tady děje. Nocturne vlastně nemá cooldown na ultimátku, my bad, no. To jsem mohl čekat. Já jsem věděl, že to, já jsem si myslel, nebo myslel věděl, že je můžeme vyjet, když mě právě ta real takhle udělá, ale... Ale zase tady, jakože, máme nějakou attention junglera, no. Ach jo, chat. Koumějte na to, koumějte jak zase. Já nevím, co s tím je, ale proč enemy jungler vždycky hraje kolem té botlinky? Čumte na to. Vždyť je to nechutný. Kokoti, fakt jako tak špatní, ale hrajou kolem té botlinky. To je hrůza tohleto. Nevím podle čeho určujou, kdy to. Ok, tak to vytáhni no, tak to nevytahuj. Nocturne nemá jak skočit, jo. Tohle by tam měl kitku. Mně se ten damage nedal z té třetí, ne? Pěkně no, tak nešlo nic. Nejde to nekarem, to byla odpověď, jo, ok. Hello there. Já dostanu i tak hejt? Jejkos, majkos, tak to bylo hodně děsný tohleto. Ok, já se jdu ještě lasitovat, třeba mě netrefí Kai'Sa Včkem, třeba nefailnu. Teďka kdyby se měl Kraken, tak by
si nepřežil, že jo? Však proto jsem šel ten Immortal, že jo? Ten Immortal je důležitý tady tuhle hru. Oni furt budou dělat to samý. Nocturne na ultimátku, stoupne si semka a čeká, co mu ta Real naservíruje. Koukej na to, jak se pozicují. Oni tady mají 100% Nocturna, zase s ultimátkou ready. To je otrava, no. Mám to. Mám Immortala. OK, oni se poučili a fokusou Lulu, no. A je zajímavý, že ta Rel má permanentně flash. Jako ona flashuje fakt 3x častěji než já. Já tomu nerozumím, chat. Já tomu nerozumím, proč flashuje 3x častěji jak já. Ale on ho má. A já z toho začínám bát. OK, máme tohle. Teď bych mohl jít. Ty vole, že bych šel fakt full lifesteal. A tak speed už podle mě nepotřebuju. Takže bych šel teďka ten Bloodhister. To bude sranda, ne? Konečně nemáš user s Baby Rage team. Mám celkem dobrou Lulu. Mám a to stačí, že jo. Já bych klidně šel jako 2v3 teďka, ale ona ta Lulu zase zemře. Who is this Vayne? Immortal Shield Bow a Lulu, kamarádi. Immortal Shield Bow a Lulu. OK, ještě mám shutdown. Shen bude mít useless auto 11.9. Daj mu pořádný cooldown, nebo co uděláš se Shenem. Buff bude scalovat z HP. Štít bude, a tak to je dobrý, ne? Tady bych nemusel to, můžu tady stát dál, že? OK, musíme securenout draka. Jelikož náš je Karim, tak trochu se vysrá na smite, no. Nevadí, hej Karama, i tak tě máme rádi. Skoro z nás si gangnul. Mohl jsem to zautit, co? Ale tak tady bude ta. Bang. Hej Karama, máš smite? Nemáš, jo? OK, to je flash. Kdybych viděl tu Kaisu, tak na ní flashnu. Jako už je takový lehčí ta hra, no. Musím se přiznat vám, chat. Za 14 ultimate, aj? Jo, my to backujeme, jo, okej. Okay. Já bych to celkem fightil, aj. Aha, Lulu to spadlo, jo. Já jsem dostal ten fear, i když jsem z toho vycházel, tak jsem ho dostal, úplně na max range jsem dostal fear. Ale ono to Lulu spadlo a tím pádem jsme asi skončili videohru, no. Tak ne, tak nic to. Au. OK, tak to jsem dostal moc bídu, no. Já mám pocit, že mám strašně pomalé tak speed, fakt že jo. Já nevím proč, mám 1.8 bez toho, bez buffu, s buffama mám 22, ale dáš příští hru Dianu? Nemůžu, Diana je permaban, a i teďka je banuta, ona je furt banuta, to je nechutný. Tomu čem povídělají všichni ti lidi. Já chápu, ono je to giga broken a oni na to lidi přišli, no, neměl jsem to nikomu říkat. Můžete na to vyčet, a já jsem tady řekl na streamu, že Diana je giga broken a najednou se začal banovat. Ty sám bohu, že takhle to bylo. OK, já se tady projdu jako kokot, tam nikdo nezabije. Nemám Lulu, by the way. OK. To bylo zajímavé rozhodnutí. Ne. Ona mě one-shotne 1.7 Kayla, mě právě one-shotla. Kolik mi dala?
Ona byla 610 a ještě auto atakem. Děkuji za předplatný Vejdzi. Ahoj, ahoj. Proč nebyl Drunk s ním prdel? Protože žádný nebyl. Přesně jako jsi říkal, že Rengar je broken a že zabije každý 10, když je 0,5. Megalu. Tak nic. Alkoholíte se, kolik má 300 na 10 000. Tak jo.